znáš Chabarovskýho? Já nie. Pravda. Chabarovský, čo je to? Chabarovsk, torpédoborec. Ruskej. I buky, vole. Ne, nemám. Zrušil jsem to všecko s tipou. Chtěl jsem vidět, jaký má odhalení. Ono tam ty Rusy mají velké odhalení, krátké torpy, vysral jsem se rád. Já se srazím s tím Šimakaze. Ty vole, jsem torpy, kurva, chytím, do píči. Ty vole, on nás vyndal oba, vole. Krásný. Ten hajzl. Chabarovský.